My máme vánoční besídku od 23. už já můžu. Bych mohl sloužit. Jo. Takže já už bych mohl rady. Hele, tak to řeším. Tak ten rozpis, no. Hlavně mi to jen do kroužku. Ty papíry. Vím číslu. Jo. Puk. A pin si tam zadám nějaký. A pin si pak vytvoříš. Pin si vytvoříme. Spolu. Já si musím jít dávat. Jo, musím jo, jo, to je hezky. Jak víš co, jak se stěhuješ z jednoho? Vindal? Co? Vindal. Vindal, no. Vindal, no. Zapomněl, kdo. Co? Vindal. Jo, takhle, jo. Vindal. Třikrát, blbě. Po třetí, co to je trefil. Kdybych právě to, jestli jim to rozumíš, tak já se... A oni si to napíšu na no,